kdyby jsme tam přijeli, tak tím by to všechno skončilo, celá debata. By se řeklo, no, tak ono je tady všechno v pořádku, koukejte, oni sem přijeli, nic se jim nestalo, nebo co, konec, šmitec, dál se o tom nemluví. Tohle to právě my chceme tím upozornit na tu situaci, která aspoň podle našeho názoru je úplně nepřijatelná, kde se tam jede podle těch komunistických zákonů a když se nebude o tom mluvit v tomhle spojení, v jakým spojení se o tom bude dál mluvit. Tam sedí Rychetský a takovýhle banditi, že jo, předseda ústavního soudu, to je fraška, to je zločinec, možná, že neudělal žádný zločiny osobně, ale ten by měl jít k soudu a prokázat, že nikoho nezabil, nebo to a zase ani to by ho neočistilo, protože tyhle ty politrukové, to byly ty horší než nějaký Honzátko a než nějaký Kašík a tyhle šašci, tyhle ty malí pěšáci, tyhle ty štváči, který je do toho hnali, který to organizovali, ty mají větší zodpovědnost než nějaký vyšetřovat. O čem by se potom debatovalo? O čem by se, takhle se debatuje, říká se, no koukejte, oni tam nechtějí jet. A kdyby jsme tam jeli, no tak se, já? Není o čem mluvit, oni o tom nemluví, nikomu se nezdá, že by vadilo, že je tam Rychetský, že Jičínský, který napsal po únoru, dal dohromady tu komunistickou ústavu, že tuhle tu ústavu znova on upravil, to je jeho práce a podobný zločinci. Tak tam, když tam pojedu a budu na to poukazovat, jak? Na televizi mě nepustěj a nikam mě jinam nepustěj. Já si myslím, a když tak to bude, jak se tomu říká, zorganizovaný zrovna jako tehdy ta aréna, to bylo všechno manipulovaný. By nás tam ke slovu párkrát možná by se o tom mluvilo a potom konec. Teď už i dneska tady jsou lidi, kteří udělali nebo se snaží dělat určitou práci, jako Martin Vadas například. Ten mě říkal, že udělal nějaký další filmy o všelijakých jiných věcech, ne snad o nás, že jo. A Česká televize mu to neveme. No, protože tam sedějí zakuklený bolševici anebo něco podobného. No a mně aspoň osobně to nijak zvlášť, mně se potom nestejská po ničem. Když přišel 56. rok, to povstání, označení povstání v Maďarsku, tak jsem to prostě odepsal. Jsem řekl, to je konec, to je vyřízená věc. A nikdy se mě po ničem tam nestejskalo, protože nakonec, po čem by se mě tam mělo stejskat pro Krista Pána? Tam byly jenom sami potíže. Že jo. To, já si na nějaký opravdu dobrý vzpomínky. Já bych se tam rád podíval na ty všelijaký tu krajinu a ten Karlštejn a já nevím, všechno tam je krásných míst. Nádherno. Jenže, co, já tam pojedu a potom a budu muset tam s nějakým komunistickým kreténem se bavit, který bude mít právo přijít a začat mě nějak hecovat nebo co všechno možný a já mu nebudu moc nic udělat. To by mě, kdyby tam někdo přišel a jako se stalo Milanovi, říká, že nějaký dědek na něj zholí šel. No. A Milana nějak nepraštěl, Milanovi se podařilo se uhnout nebo něco takového. Ježíš Maria, tohle kdyby se mě stalo, já bych, že jo, abych toho hajzla zabil a rozšlapal na krvavou kaši, to zase za to nestojí, abych potom byl v průšvi. To nemám zapotřebí na starý kolena. Takovýhle ty. Jo, a oni
vyložení zločinci jsou občani potom nebo na té samé úrovni jako já, no to ne, to nepotřebuju. Nebo tato věc, ty lidi to dvojí občanství. No, oni si neuvědomují, to je taková pošetilost občanství Československé republiky. Česká republika, která se řídí komunistickýma zákonama. Ty lidi si neuvědomují, že jo, tohle dvojí občanství to bylo, jako že budou moc nabít ty svoje majetky a takový. Já osobně, kdybych tam měl majetek za 100 milionů dolarů, tak to občanství si nevemu, kvůli tomu, abych ten majetek dostal. Protože to není jenom to, co ty výhody, co má z toho člověk být občanem nějakého státu. Ale když je člověk občanem toho státu, tak má určitý povinnosti. A ten stát má na toho občana zuby. Tam jsou zákony, kterým ten občan podléhá. A já, abych podléhal nějakým komunistům a komunistickým zákonům, no to neexistuje. Na to jsem tohle všechno neriskoval, abych se něčemu takovému tam podrobil. Jsme viděli na té aréně, co se stalo. To bylo manipulované. Tam Josefa, ten byl v Kalifornii, to mělo být zařízený tak, aby on byl aspoň telefonicky sám zapojený, a schválně se s ním nespojili. Já jsem to totiž slyšel, já jsem seděl tady ve studiu, v televizním studiu v Clevelandu, a viděl jsem, co se tam děje, a mluvil jsem s ním a teďka ten přenos, ten zvuk byl příšerný. To bylo zřejmě potom ten člověk, který to tam, ten technik, nebo co to tam vedl, tu celou věc, tak já jsem mu říkal, no tohle, to bylo nějak sabotovaný. A on říkal, jo, asi jo, to tak vypadá. Protože to bylo tak udělaný, když se podíváte na ten obrázek, jak jsem se tvářil a to, jak jsem mluvil, to nebylo možné mluvit, protože to bylo udělané tak, já jsem zároveň poslouchal, co oni tam, ten můj hlas, když jsem něco řekl, tak v polovici slova to bylo jako ozvěna zpátky, ale řvavě jsem to dostal do uší. Čili představte si to, že se slyšíte mluvit, že vám to řve do uší, to se nemůžete soustředit a vůbec je to úžasná námaha vůbec co říct za takových okolností. Najednou, jak si tam technici mluvějí někde v tom studiu, jeden říká, neměli bychom se spojit s tím, kdo je v té Kalifornii, nebo něco takového. Teď ty slova už, mě to vypadlo dost z paměti. A ten říká, a najednou tam mu někdo odpovídá na to, a vyser se na něj. To bylo jasně manipulované. A lidi, tam byly ty červený a zelený světla, co to by ukazovalo, jako kdo je pro nás a kdo je proti nám. No tak to bylo zase manipulované. Když se někdo snažil vytočit to číslo jako pro nás, hlasovat pro nás, tak se tam nemohl dovolat. Ten Honza Beneš, ten to zkoušel tam, ten říkal, já nevím, kolikrát to zkoušel tam zavolat, se nemohl dovolat. Měl strach z čeho. Já bych to řekl asi takhle. Já jako strach ze smrti já jsem nikdy neměl. Protože mně, když bylo asi tak 14 let, to bylo tak asi koncem války, tak jsem si tak nějak uvědomil, ne, že bych předtím si pamatoval, že jsem měl kdy strach ze smrti nebo tak, protože děti normálně na takovéhle věci vůbec nemyslej. Jo. No tak jsem říkal, no, všichni umřem. Že jo, to je, ať děláte, co děláte, tak výsledek bude ten samej. Všichni umřem, tak čeho se bát?